O tom, že i nemožné se stává možným, jsme se na vlastní oči přesvědčili v městské části Újezd u Průhonic, kde byla prvně v historii otevřena základní škola. Slavnostně otvíráme základní školu prvního stupně, takzvanou smíšenou, s tím, že teď samozřejmě je obsazena jenom první třída, kde máme teda 10 prvňáčků. Je to z důvodu toho, že byla nedůvěra mezi rodiči, že jízdárně nedokončíme včas v termínu. Školu, která byla otevřena při mateřské škole v přistavěných patrech budovy, pomáhalo zafinancovat i město. Jsme jako magistrát přispěli zhruba 15 milionů korun a já jsem ráda, že se ta investice podařila takhle rychle zrealizovat a že jsme se dnes mohli prohlédnout 4 úplně nové třídy, kde už vidíme i první prvňáčky. Se líbí moc hezky, že to je dvoupatrová škola a tady můžu chodit klidně celý měsíc. Paní učitelka se mi líbí a jsou tady super kamarádi. Cítím se dobře. Líbí se mi tady, právě proto jsem asi zvolila tuto možnost, že je to velká výhoda toho, že tady je malý počet dětí a ten kolektiv je možno lépe poznat, lépe s ním pracovat, více se individuálně věnovat. I když někteří rodiče stále nevěří systému smíšených tříd, o jejich smyslu je pevně přesvědčen ředitel zdejší školy. Někteří lidé to vidí jako za nějaký pokus pedagogický, vždycky fungovaly smíšené třídy. Je potřeba akorát oživit znova naspátek tu myšlenku pátá třída, aby potenciálně měla být smíšená v případě, že se nezačne stavět celá devítiletá škola. Vlastní devítiletka je určitě snem mnohých místních obyvatel. Stávající první stupeň vyšel na 25 milionů korun. A nyní je třeba dokázat, že škola v Újezdě byla skutečně zapotřebí. Johanka Hubičková, Televize Praha.